trenér odvine rádér policajt. Okamžitá střelba popravy, bez žádných soudů. A obrátil se i proti protektorátní vládě, že? Nechal zatknout generála Eliáše, předsedu protektorátní vlády. Ale to, co vám opravdu ublížilo, to bylo jiné začení, že? O koho jde? O docenta Havelku Háchova dlouholetého přítele a důvěrníka a doteď přednostu. Prezidentské kanceláře, pánové, mohu vás poprosit? Pan prezident teď bude potřebovat pomoc od své dcery, v rozrušení se mu zhoršuje paměť a taky bude potřebovat pomoc dvou ze zbývších přítomných nezačených ministrů své vlády. Kterých dvou? Ať víme, jaké role máme se hrát. To není důležité. Oni jsou šedí, zbledlí, nevýrazní, stejně jako všichni, co zbyli. Výborně, nevýrazní. Slíbím to tež, slibuju, že mě nadchnu. Přicházím za vámi, pane prezidente, s prozbou. A já ostatně také. Je to spíš rozkaz, nebo jestli chcete, aby učinil to, co jste učinili. Nebo lépe řečeno, aby neučinil, co jste neučinili. Je to tak. Přesně tak. Prosíme vás, pane prezidente, neabdikujte. Zatýkání mezi vládními činiteli pokračuje kromě generála Eliáše a několika dalších. Pan Beran, doktor Rašín, ale jsme. Víme, přesto však prosíme, neabdikujte. Havelkovi můžete pomoci právě jako prezident. Němci vás potřebují jako prezidenta. Nemohu se bez fungující zprávy v protektorátě obejít. Havelku musím zachránit, i kdyby ve všem jenom zklamal, jako ostatně často bývá vnímáno. Jste tedy připravena neabdikovat a přimluvit se za Havelku jako prezident? Jsem rozhodnut, že dám za Havelku prezidentský úřad. Za Havelku je všichni úřady světa. Ponížím se před nimi a budu je prosit. Ale pane prezidente. Co chce vlastně? Heidrich. Plnou spolupráci při řešení židovské otázky. Židovská otázka. Doplnění vlády. Zbavit se všech ministrů z Dom republiky. Jmenovat do vlády Moravce. To prase. Jmenovat do vlády Moravce. A kde? Díkám. Jako by tady nebyl, pane ministře. Moment. Zachytili jsme zprávu putujícího vzdejších jaksi proti německých sil do Londýna, tedy Edvardu Benešovi, paní Nádlová. A hovoří se v ní o vašem panu otci. Budu vám, pánové, vděčna, když mě s tou zprávou seznámíte. Sama jistě nejlépe víte, jak váš pan otec ohledem na tlak, jaké moje v posledních měsících vystaven, já. Doslova tedy. Hácha, celým svým názorem na život, je úplný pesimista. K ničemu se neodhodlá. Nemá vlastní vůle. Je úplně neschopen si něco pamatovat. Nelze od něho očekávat už nic. Je to vrak,
kterým strká náhoda, Němci a strach ze sebe menšího vlastního rozhodnutí. Lidé v takovém stavu, jako je on, se prohlašují za nesvéprávné. Promiňte, ale nechtěl jsem se vašeho pana otce nějak dotknout, paní Rádlová. A Beneš na to? Nevíme přesně. Nemůžeme již být s Benešem v kontaktu. Ale naposledy prý vašemu otci vzkazuje, aby se již zcela vystříhal jakéhokoliv jednání a žádá po něm nekompromisně rezignaci. Emigranti v Londýně nepřestávají rozhlasem rušit náš klid a rozsévat ti zmatek v našich řadách. Beneš, jak se dovídám, pod vlivem svého židovského okolí pan Beneš a jeho přívrženci hledají své přátelé, jak to jindy činili v cizině. Ty chceme zbudovat svůj dům a spoléhat se na ochranu říše. Jen tak nám kyne pokoj a mír. Pan zastupující protektor, Reinhard Heydrich, slíbil mi, že bude snad propuštěna větší skupina sokolů z koncentra.